Dosáhl jsem úrovně 30, tedy můžu se teoreticky účastnit hodnocených bitev. Na hodnocené bitvy člověk potřebuje mít ještě nějakou věc, jo, mít 20 šampionů. Tak jak vidíte, dosáhl jsem úrovně 30, trvalo mi to několik let. Dosáhl jsem 11650 modré esence, s tím, že jsem ale otvíral už tyto různé kapse, které dostáváte za questy za a za to, že dostáváte vyšší úroveň. Takže tady si poslední. Takže Sharda, Shanna, Twist of Fate a Blitzky Rengar. Jmenuji se Potapě, jsem z evropského severovýchodního serveru, nebo se to nazývá. Já vidíte, mám tady 6 klíčů, 2 ty shardy, ale hlavně spousta nepoužitých shard. Důvod, proč jsem je nepoužil, protože jsem si říkal, že to všechno otevřu zároveň v době, když budu to. A až budu prostě 30, až stalo, udělám video, ale stejně jsem otevřel dříve. Jsem to nevydržel. Co si říkám, že bylo hodně dobré si koupit některý z těchto pěti takzvaných startpacků, jakože botlane, že na jednotlivé ty koly, co byste dělali, stojí to 5 euro, nebo to vychází nějakých 130 korun, ale hlavně je tam ten 14-denní boost na to, na zkušenosti, což by se mi hodně hodilo. A hlavně tam máte nějaké 3 šampiony, k ním potom nějaké skiny, to je vedlejší. Některé ty šampiony samozřejmě získáváte už i za úkoly, třeba tady vy jsem dostal za úkol. Tady mám tuším Morganu, jo, že si tam vyberete z nějaké jiné nabídky za úkoly. To by se mohlo dělat, kdyby si to koupil někdy předtím, akorát nějak peníze. Potom ještě je tady tuším jedna možnost, jo, tady. 5 šampionů dokonce, z nich teda 2 mám, se koukám, Jinx a Morganu. Ale s tou Jinx a Morganou to není tak horké, protože, tak horké. Loni v lednu se třeba dávali taky nějaký šampioni zdarma, jako jsou tady různé úkoly. A leto se dávali taky 4. Takže letos se dávali teďka do čtvrtka, do 9. jsem mohl dostat Caitlyn, tam byla, podle mě tam byla vy, Jinx, a Jinx byla letos. No takhle, takže teďka mám tady 13 šampionů, co se bude určitě hodit si koupit nejdříve ty nejlevnější za těch 450, když se tady nedám podle vydání, ale podle BE, neboli Blue Essence, tady 450, mi ještě nějakých tady 8, 9, 10, 11, se dají koupit za 450. Co spíše bych mohl udělat nejdříve, se podívat, zda nemám nikoho za těch 450 tady v těch šardách, nebo těch ulomcích. Tím pádem by mi to vyšlo ještě levně 3150 48. Popy. Popy je za 450, takhle s tou šardou mi bude stát 270. Dám upgradeovat na permanent, neboli to, co je, a odepnu si permanentně. Dále ten permanent na Caitlyn nepotřebuji, protože Caitlyn mám. Dám disenchant. Já už si říkám. A jo. Se mi bude hodit. Dále tady vidím Sivir. Ta je za 450 taky. Ale co by se hodilo ukázat, že než vždycky budete mít třeba tolik shard a tolik esencí, protože si říkám, že co padá z těch kapsulí, tak je taky docela náhodné. Já bych to teď, jo, tady, Soraka ještě. Já bych to mohl teďka ukázat, jak vypadá třeba můj účet na severoamerickém serveru, kde mám úroveň 22. Já to teďka do toho přepnu. Takže pro představu, teďka jsem prozděnu na severoamerickém serveru, co tady mám 28 000 modré esence. Jak vidíte, je to mnohem více, než co jsem měl tam předtím. Tady mám ještě nějaké neotevřené věci, jako dvě náhodné šarty, teda uval na té ulomky hrdinu, jeden ulomek na emoji. A ne, to rovnou ho odemkne celý, tak to není jenom ulomek, tak to jo. Tady 3 fragmenty na klíč, 3 klíče už mám hotové. To je asi úplně zbytečné. A tady podobná věc, taky Caitlyn už má permanent, protože byly 4 permanenty se dávaly a nevidíte mnohem méně těch takzvaných ulomků. Mám tady na popy, akorát se dá možná použít za těch 450. Co mi těší, je tady třeba hodně použil na Lux. Já si říkám, si ta Vayne náhodou nebyla, jo, že loni nedávali přímo hrdiny, jako letos dávali 4 permanenty, ale že dávali jenom takhle úlomky, jenom shardy. Oni byli Lucian a Senna, to byl příběh proti tomu králi. A vidíte, prostě hru dlouho, teprve jsem úroveň 23. Mít peníze, tak samozřejmě je můžu do toho strčit, si koupit jeden z těch balíčků, 5 a se tam mnohem rychleji. A třeba teďka budu zpátky, no, takhle nějak. Takže se odemknu všichni 450, to byly 3, tím pádem mám 5, 10, 15, 16.
17, 18, 19, 20, takže 20. A se podíval, jestli není někdo za 13,50 pro zinu. Druhé nejlevnější. Případně je mít, když mi pošlete peníze, si koupím jeden z těch balíčků. Twisted Fate si můžu koupit. Takže Twisted. A dokonal nastálo, ano, za 8,10. Ale odemkl si jen domy odsled Samiru. Odemknu permanentně. Dále se odemknu Vejnu. A budu se specializovat na jak ADCčko. Vejna Adamčina, ještě někdo by se udělal Draven. Takže tím pádem bych měl mít týka 20 šampionů, dám si jenom zobrazit, které mám. 5, 10, 15, 20, výborně, takže teďka by mě to nemělo ani limitovat a můžu hrát hodnocené bitvy. A při dalším spuštění, a vidíte, mi to ukazuje, přidejte se rovnou, jako zahrajte si hodnocené bitvy v zápasy. A co dostanete, když se umístíte v některých z těch prostě ligách. Když se derete 10 bitev, tam máte minimálně tu železnou ligu, ten Iron a postupujete takhle dál. Bronze, Silver, Zlato, Platina, Diamant, Master, Grandmaster a Challenger. Víte, odměny se zvyšují. A každá úroveň má 4 divize. Myslím se, let queue up. To je Ranked Flex solo.